okolo tato poměrně robustní. Tam bylo jak to derivační, tak to sériový vynutí poměrně mohutný. A bylo to uložené přímo teda na té klikovce. No a bylo to na konus nasazený a ten klínek, ten měsíček, Woodruff klínek se to jmenuje oficiálně. No a co se stalo, prostě ta hmota té kotly to přestřihla, tuhle ten klínek. Já už jsem věděl, o co asi kráčí. Tak jsem to tam rozebral na ulici, někde jsem to rozebral. Vím, že byla sobota, byla obrovská kejda, že Němci měli jednu pracovní sobotu a druhou. Yeah. To bylo zásadní přeci, ne? Tak jsem vyrazil do dámu a koupil jsem, sehnal jsem tam tuhle ten klínek. Nasadil, utáhl. A jak jsem byl špinavý, tak ta moje mě hnala. Protože, a proč to tady říkám, protože i od těch hodných Němců, od kterých jsme odjížděli, jsme museli k datumu do 12 hodin do půlnoci projet, jinak byl průser. A to byli přátelé. Že? Já nevím, jestli jste slyšeli reference o tom, když se pašovaly věci z Německa, protože tam byly věci... Všichni jsme pašovali. To tady nebylo. Prostě Métvorství. Václony. Ty byly jako psí. Já. Hlavně na to ženský, který měli umotaný. Záclony k těm hodným, ještě v 68. byl jenom malý pohraniční styk. To si nemohl jet někam na Rojánu, jen tak. To si nemohl, jedině z cestovní kanceláří. Že to si, nevím, jestli byli na Rojáně v 69. nebo v 70. To si nemohl. Já nevím, ale měli jsme děti. To byly jenom do Maďarska se mohlo normálně kamkoliv. No. Pánem jsme jeli do Maďarska, tenkrát pamatuješ si, jak jsem dobíhali jsme tam s ženou